Koukejte všichni nahoru, jestli to bude padat, tak uhněte. Tak jdem. Hop, zvedáme. Jde tam, jdete už proti, jdete proti. Pomalu, spouštěte. Jdete proti, tak. Stojky pryč, držte ho. Stojky pryč, jděte s nima. Jděte s ním, spadne na nás, vedněte to pořádně, držte to oba dva na stolici, to nesetáš, dobrý? Pojď a hodíme ji na zem, no má je tady, hoďte na zem. Narovnejte ho, ať není. Tak a pojďte někdo házet, rychle! Tak, vytáhněte tohle prkno. Někdo někdo s lopatou. Prkno vytáhnout. Prkno vytáhnout. Jedu, honem, rychle. Pojď rovně. Uběhněte. Jo, čekej, trošku doleva. Malinko. No dobrý, Až to bude za to. Tak kromě té špičky, jo? Krátky tam hoďte klíčky. trošku doleva, no. Se odvedaš.